Čau, zdraví vás Souky a v dnešním videu se podíváme na to, jak hraje druhý nejlepší hráč sezony Premier League Kevin De Bruyne. Kevin nastupuje v rozestavení 4-3-3 zprava, v trojčlenné záloze nejčastěji s defenzivním záložníkem Fernandinhem nebo Gündoganem a Davidem Silvou. Fernandinho či Gündogan se stahují hlouběji do pole a krajní beci se stahují do středu hřiště a vzniká tak formace 2-3-2-3. Na prvním obrázku můžete vidět dva stopery, defenzivního záložníka a dva beky, kteří se stahují do středu hřiště. Na druhém obrázku zase dva kreativní záložníky, De Bruyne a David Silva, plus útočné trio a Volkera, který se vrací na svoji pozici vedle defenzivního záložníka. Více o herním stylu Manchester City se dozvíte ve videu od Vilka, které vám právě vyskočilo. Teď už se dostaneme ke Kevinovi. Ten se společně s Davidem Silvou snaží tvořit hru Manchester City a nutno říct, že se mu to tuto sezónu daří náramně. V této sezóně Premier League si připsal už 15 asistencí, což je nejvíce 105 evropských lig. Kevin se velmi často stahuje do hlouby pole před stopery, do středu hřiště nebo dokonce i na levou stranu. Je to totiž mozek týmu a rozehrává většinu útočných akcí. Na hřišti má tedy volnost a jeho úkol je hledat si volné prostory mezi obranou a záložní linií soupeře, odkud často posílá průnikové přihrávky, přenáší těžiště hry nebo jde do naražečky s útočníkem. O tom, že se De Bruyne pohybuje téměř všude, svědčí tento obrázek. Na to můžete vidět, že De Bruyne střelil za tuto sezonu 7 gólů a všechny byly z levé strany a 5 levou nohou. Potvrzuje to tedy jeho skvělou hru oběma nohama a také volnost, kterou mu během hry Guardiola dopřává. Pro Kevina je velmi důležitá spolupráce s Volkerem, protože když Angličan vyjede po lajně, De Bruyne poté přebírá jeho místo a zajistí ho. Ukážeme si to na příkladu. De Bruyne posílá přihrávku na rozběhnutého Volkera, ten se ale k míči nedostane a soupeř míč odkopne po lajně. Kevin je ale na správné pozici a tím pádem získá odražený míč a Manchester City může jít opět do útoku. Kevin za tuto sezónu vytvořil pro své spoluhráče už 111 šancí. Na obrázku nyní můžete vidět, odkud své šance připravuje. Z pravé strany svými centry vytvořil zhruba 33% šancí, ale ještě více šancí vytváří ze středu hřiště. V útočné třetině hřiště je tedy pro soupeře obrovskou hrozbou. Nyní si podrobně rozebereme jeho silné stránky. Začneme kreativitou. Samozřejmě má kolem sebe skvělý tým, který se pořád nabízí a hráči City mají tedy vždy 3 až 4 možnosti komu přihrát. Ale často to jsou jen možnosti, kdy hráč míč jen posune spoluhráči a tyto přihrávky tak nic neřeší, jak můžete vidět například na tomto obrázku. Když City dobývají soupeře, což v této sezóně je skoro ve všech zápasech, musí přijít nějaký moment překvapení. A právě od toho je v týmu Kevin. Umí si výborně převzít míč dopředu a překonat obranu soupeře nějakou průnikovou přihrávkou. De Bruyne pošle 58% jeho přihrávek dopředu, takže právě on je na hřišti od toho, aby udělal rozdíl. Kevin je taky skvělý v breakových situacích. Když jdou hráči City do breaku a u míče vidím Kevina, vždycky už si říkám, že je to gól. Je to až neuvěřitelný, že se skoro v každé situaci dokáže správně rozhodnout a přesně ví, co má s míčem udělat. Jako další silnou stránku vidím centry. Jak už jsem zmiňoval, Kevin umí skvěle oběma nohama. Podle mého názoru má De Bruyne společně s Eriksenem nejlepší centry na světě. Belgičanovi centry jsou velmi prudké a chodí za obranu soupeře, takže hrozí stražení míče do vlastní branky. Na prvním obrázku můžete vidět směr centru, kdy Sterling na zadní tyči doklepává do prázdné branky a na druhém obrázku Kevin geniálně najde Aguera, který už uklízí do prázdné branky. De Bruyne také zahrává většinu rohů a standardních situací, které jsou sice výborně kopané, ale Manchester City nemá v týmu tolik hlavičkářů, proto jsou standardky často rozehrávány na krátko. Jako další zmíním techniku, to znamená skvělé zpracování míče do pohybu, dribbling, obcházení jeden na jednoho, po kterém následuje skvělé zrychlení a samozřejmě kopací technika, která se týká již zmíněných centrů nebo technické střely, ale má dobrou i střelu ze střední vzdálenosti. Za zápasy v průměru připíše necelé 2 střely mimo pokutové území a celkově 2,5 střely za zápas. A jeho nejsilnější stránka je podle mého názoru fotbalová chytrost a fotbalové vidění, protože se ve většině případů rozhodne správně. Když bych nepočítal Messiho, tak je to podle mého názoru nejchytřejší fotbalista na světě. Ještě bych rád řekl, že De Bruyne je sice rozdílový hráč, ale není takový, že by nebránil a hrál jen na sebe. Při pressingu si svoji roli plní vzorově a i díky němu mají soupeři obrovský problém konstruktivně rozehrát. Není ani pomalý, v osobních soubojích výborně používá tělo a snaží se co nejdéle udržet na nohou a nesimuluje. Kevin je naprosto fantastický fotbalista, u kterého jsem asi nenašel nějakou větší slabinu. Ale aby mohl dosáhnout na ty úplně top hráče, musí být gólovější a získat nějaké trofeje.
Letos už získal ligový pohár a Premier League. V lize mistrů ale už vypadli s Liverpoolem. Už se nemůžu dočkat Belgie na mistrovství světa, protože právě Kevin společně s Hazardem, Dembelem a dalšími skvělými hráči by se mohli dostat velmi daleko. To je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Budu se na vás těšit u dalších a zatím se mějte. Čau, čau. Dubnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o cestě na Ligu mistrů, zároveň se podíváme na hořký konec Wengera, případně talentovanou dvojici McTominay-Werner, ale také na méně známé kluby i ligy, které na YouTube nerozebíráme, jako například bělehradské derby, italské Chievo a spoustu dalších článků s unikátní grafikou.